vedení domácí, ale potom Linus Svedlund srovnal z trestného střílení a během 10 minut kladnou točkou a zaduše první gol Pardubic, o který se postaral Patrik Poulíček, dostal nádherně nabito od Ondřeje Machaly přímo před branku a Lukáš Cikánek bez šance. Nádherný pro mladého talenta Matyáše Zellingera a tady se žene dopředu Zikmund s přečíslením s Pekancem. Zikmund, jeho střela, gol! Vyrovnáno 1-1, Ladislav Zikmund v úniku 2-1 nezaváhal. Neriskoval tu přihrávku na Tomáše Plekance, zvolil individuální zakončení a sladu. Nešovo nahození proletělo okolo Kacetlovy klece a pardubický brankář nemusel zasahovat. Teď ještě Jágr před brankou dává gol! Jaromír Jágr ze své oblíbené pozice mezi kruhy. Podobně jako v Komutově. Nahození Matyáše Zellingera nakonec sražené Tomášem Redlichem. Ještě vám Pola se vytáčel před brankou a gol! Jakuba Strnada, rytíři vedou 3-1. Výborná práce Petra Vampoli, který se otočil okolo branky a Forsland. Na modré čáře teďko střela pardubického obránce. Jinak to byl útočník Luboš Horký, který snižuje na 2-3. Tak nenápadná snulku jenom na modrou čáru k Vojtěchu Budíkovi a ještě bez okejky se tam snažil teď, ale střela je vyrovnáno. Rostislav Maroš se objevil nikým nehlídaný mezi kruhy a vyrovnává na 3-3. Chtěl ten puk prohodit na Rostislava Maroše. Nakonec střela Oskar Eklunda a Marek Hovorka do ní vložil hůl a dává gól na 4-3. Pardubice otáčejí vývoj utkání a jsou velmi... Musí než trošku přidat do kroku, nakonec se tady k puku už probíjí Marek Hovorka a výborný obranný zákrok, ale tohle je snad...